niekde, že když to dřív lidé viděli, ale tento plán se vzrodil v něm. Co je na tomto místě? Věřím, že Bůh chce plány rodit skrze tebe a skrze mne. Že to není skrze nějaké budovy, nebude to skrze mikrofony, nebude to skrze aparatury, ale bude to skrze lidského srdce, který je plný života, plného masa, protože Bůh řekl jedno, já jsem si vyvolil člověka, ne kameny, ne zdí, ale živého člověka, který miluje Krista. A já věřím v tom, že ty a já milujeme Pána na tomto místě, protože jinak by si tu nebyl, možná by si nestával ráno a možná by si řekl, proč tam mám jít, ale víš, možná dneska si se zapřel a to je dobrou cestu, aby si pokračoval dál. Protože když začneme zapínat sami sebe, víš, ty můžeš stavět loď s Noem. Ty můžeš stavět zde loď s vaším pastorem. A já věřím, že to je jedno z části budování. Protože mnohokrát Bůh, co žádá, je srdce. On nechce tvoji moudrost, on nechce tvoje financie, on nechce tvoje telefony, on nechce tvoje obleky, on nebude chtít nic. On bude chtít tvoje srdce milující Boha. On bude chtít to, co je v tobě. On bude chtít to, jako Noé, aby byl spravedlivý. On bude chtít toho najít. Velký, jaký je silný, ale ustanovali podle jeho srdce. A mnohokrát naše srdce je velmi důležité, ale mnohokrát naše srdce může i stučnit. Víš, srdce, když dokáže stučnět, to je potom takový charakter, to taková oblast, kdy to není velmi dobrá. Víš, mnohokrát řekneme, co oni to tam vepředu dělají, nebo co oni si myslí, mnohokrát my tyto věci nechápeme, ale chci ti říct, mnohokrát nepochopíš vedoucí, nepochopíš vedení, ale chci ti říct, když ty se skloníš a řekneš, on ví, co dělá, on tě nikdy nevezme zlé. Protože vedoucí vždycky ví, kam jde. A možná ty uvidíš, ale tady vedoucí, poslouchej, tu je oheň a tu má neprojdeme a on tě vezme přes křovy. A ty řekneš, jak tady se dotrháme, budeme celý poškrabaný. Řekne, pojď. Víš, radši budu poškrabaný, než aby jsem byl zničený. Radši to projdu a možná projdu se svým vedoucím, ale možná když neuposlechnu vedoucího, spadnu a to bude ta největší chyba. Já věřím, že z jednou části a kříže je pro lidi, protože Biblie píše 1. Korinským 1.8 píše, že pro lid je bláznoství kříž, ale pro nás je vítězství. A já ti chci říct na tomto místě jednu věc. Pro mnohé je kříž bláznoství. A možná některé lidi na nás ukazují, vy jste blázni. No ale my jsme blázni pro Krista. Amen. My milujeme Boha. Víte, Ježíš, když byl na kříži, on tam nebyl zbytečně. On tam nešel jenom tak pro něco. On tam šel vydobit vítězství. A já věřím, že to největší vítězství, které je, že dnes můžeš sedět vůbec na tomto místě. Amen. Máme milost, aby jsme tu mohli být spolu. Ale co ti chci říct na tomto místě, že mnozí zkracují kříž. Víš, Pán mi ukázal jednu věc. A já věřím, že moje dnes kázání nebude nějaké velké, ale já chci jenom splnit to, co mi Pán řekl, když jsem sem přijel. A to je, aby jsme si neskracovali kříž. A vysvětlím ti proč a ukončím kázání. Víš, někdy je dobré říct jasně, stručně a položit mikrofon a lidé si zapamatují. Víš, mnozí v tomto světě zkracují kříž. Představ si velký kříž na tomto místě, který Ježíš řekl, zanechej všecko, následuj mě a vem si svůj kříž, jako je i téma tohoto probuzení nebo této konference. A vem si, máš veliký kříž. A teďko máš mnoho bratrů, kteří jdou s tebou. Ale chci ti něco ukázat v tomto světě, co mi ukázal Pán. Že mnozí říkají, máme kříž. A mnozí říkají, my jdeme dopředu. Ale když přijde na ně tížoba, nebo mají nějaký problém ve svém životě, řeknou, tento kříž je pro mě velmi těžký. A teď mě poslouchej, co on s tím křížem udělá. On řekne, jak já si ho můžu zkrátit? Asi na skupinku nepřijdu. Víš, na modlitby já chodit nemusím. Víš, desátky dávat, to já už vůbec nemusím. Víš, respektovat toho pastora nebo ty služebníky, ty diakony, to já už vůbec nevíš, protože když já to začnu dělat, to bude pro mě tak těžké. Potom to nebudu zvládat. Vezme pilku, normální pilku. A poslouchej, tu je kříž. Thank you, Jesus. A teď mě poslouchej, uřežeš spodní konec. Kousek z něho. A on jde s ním a furt jde. Ale on jde lehčí a směje se. Díky, ty se trápíš? Dík, ty jak jdeš? A v duchu si říká, dík, já úplně lehce. Jdu si fajně a jdou určité metry, určité kilometry. A další řekne, zase přijde do jeho života něco. A vezme rohy. To je moc dlouhé, to je pro mě těžké přes to rameno, já to nezvládám. Uřeže z další kus. Už ten kříž je lehčí. A když tím křížem jde,
Čio, díky, šlajeme, já jsem dobrý a ty hloupý, protože ty neseš celý kříž. Ty si zanechal celý život a ty se trápíš. A on furt jde. A zase přijde do jeho života. A já mám chodit na službu? A já mám jít tam na ty modlitby? Však mě stačí, když přijdu v neděli ráno. Zvednu ruky, ani pastorovi ruku nepodám, vezmu a půjdu pryč. A znovu odřeže z kříže. Protože on nemusí nosit kříž. On nemusí zapírat sebe. A jde. A zase tak ho to řeže ve svém životě, dokud ten kříž neskrátí. Ale ty lidi, kteří jdou, jsou možná utrápení a jdou, trápí se, ale prožívají bohatství ve svém životě. Protože kříž přinese bohatství, přinese vítězství. A když oni šli a došli k jedné propasti, protože je napsáno ve Novém zákoně, že Abraham, když byl bohač a chudák, a Lazar, jak mu bylo? Poradte mi někdo? Bohač a Lazar. Tak Lazaris. Tak bohač šel do pekla, to asi všichni víme. Ale Lazar, který byl možná velmi zmrzačený, který měl velké vředy na sobě a který možná tam někde prosil, dej mi kousek, byl v nebi. Ale potom to bylo tak, že ten volal na něho, prosím tě, nahoď jenom malíček a ozváž mi moje rty. Vtedy promluvil k němu Abraham. A on řekl, pošli, on řekl, proroky jste tam měli a neposlechli jste je. A teď mě poslouchají velmi dobře. A on řekl jednu jedinou věc, kterou už mám asi 14 dní tu v hlavě. Mezi mnou a mezi tebou je velká propast. A poslouchej, dokud si zkracuješ kříž, tu propast nikdy neprojdeš. Amen. Protože ty lidé, kteří nosili tu celou dobu, celý svůj život kříž velký, oni položili na tu propast ten kříž a oni prošli. Ale ti, kteří ho zkrátil, on si řekl potřeba, řekl, jak já ji projdu. Kdo už byl blázen? Či ten, který nosil kříž, anebo ten, který si ho zkracoval? Víš, nedovolte, aby jsme zkracovali svůj kříž. Amen. Buďme učeníci, které jsou Krista. Amen. Buďme podle poznání slova. Chci ti říct, mnohokrát projdeš bojmi, mnohokrát projdeš zkouškama, ale to ještě není nic. Ježíš kvůli tobě a kvůli mně vzal svůj kříž na svoje ramena a prošel až na smrt, ale smrt ho nepohltila. Co nás může odlučit od Kristové lásky? Kdo z nás může být větší a silnější než Ježíš? Nezapomeň, že ty máš největšího Boha. Nezapomeň, že Ježíš žije v tobě. Nezapomeň, že ty jsi Kristus. Nezapomeň, že ty nejsi ze světa. Nezapomeň, že tvoje adresa není Ostrava, ale tvoje adresa je nebeské království. Tvoje adresa je... Haleluja. Bůh nás bude vytržit. Amen, těším se na to, kdy Bůh si pro tebe i pro mě přijde. A já říkám, Bože, nejde to co nejdřív. Víte, lidi smutní. Právě chci ti říct, jestli máš boje na tomto místě, nebo si prošel tlakem, raduj se. Protože Ježíš je s tebou. Víte, mnozí lidi útočí, říkají, a tam je to, a já říkám, no ale když mám boje, vím, že jsem s Kristem. Když nebudu mít boje, vím, že Bůh tam není, ale je tam ďábel. My nechceme ďábla, vykopejme ďábla pryč. Naložme mu pořádně, nenaložme lidem, naložme ďáblu. My se musíme milovat, my musíme být zajedno. Pojďme být na jedné lodi, pojďme stavět arku, pojďme tam zakládat zjevení, pojďme tam budovat něco, ale ne to řídí Pán. Ne to neřídíme my. Mnohokrát chceme řídit my vedoucí, ale to nemůžeme dělat. Vedoucí ví, kam jde, vedoucí směruje s Pánem. Ty se podříď a Pán tě povýší. Pojďme. Víš, je velmi důležité. Víš, je velmi důležité, aby ty a já jsme byli zajedno. Víš, dokud budeš jednotný s vedoucím, se službou, tvůj život se bude měnit. Ty nebudeš v rozdělení. Ale když nesouhlasíš se službou, nesouhlasíš s vedení, ty se rozděluješ, ty jdeš jiný směr. Potom, když padáš, neříkej na vedoucího, neříkej na bratry, řekni to já. To já, ten kříž byl pro mě bláznostvím, ale pro tebe bylo bohatstvím. Nepřicházej jako k Izákovi, kdy ho vykopávali ven. Přitáka a zeptej se, Izáku, jak to děláš? Jaké požehnání sbíráš? Odkud si to požehnání vzal? Ale lidé mu říkali, jdi pryč,
My tu studnu zakopeme, nezakopávajme studny, vytahujme ze studnu ty poklady, běžte domov, že vytáhnete ty největší poklady. Tam jsou dole, oni nebudou na povrchu. Nechce si zašpinit ruky, tak si je zašpin. Chce získat bratra, namoc se do pána. Chce získat sestru, musíš pro ní něco obětovat. Polož svůj život za druhého, protože toto je vítězství pro tebe. Amen. Víš, já věřím, že ty jsi vítěz na tomto místě, že ty nejsi poražený, ďábel je poražený. Vykopíme ďábla z našich měst. Ostrava nepatří, Ostrava patří Maranatě. Ostrava patří Bohu. Bůh to započal, on to aj dokončí. Je to pravda? Kolik z vás tomu věříte? Já věřím, že z této církve budou chodit pastoři. Já věřím, že z této služby budou vycházet diakoni, mocnosti, které Bůh dává moc do tvého srdce. Ty nejsi jenom tak někdo obyčejný. Můžu ti něco ukázat? Ďábel byl v zahradě Eden. On byl vykopaný. Haleluja. Ďábel byl v zahradě Eden, on byl pomazaný, on tam byl, ale když se povýšil, Amen. kdy jeho srdce stučnělo, kdy jeho nepodřízenost, vykopal ho ven. Ježíš ho vyhnal ven a řekl, nemáš právo, budeš hltat tento prach. Ježíš vzal ty klíče a řekl, vem si to, synu, vem si to, moje dcero, vládni! Vládni! Ty nemáš být poražený! Koruna na tvé hlavě musí být pevná. Koruna na tvé hlavě musí být silná. Pevně si udej, nebuď jako Saul. Vyzlý duch ho chytal pro nevěrnost. Vyzlý duch pro to, protože nebyl poslušný. A prorok přišel, proč si to udělal? Já to musím zkracovat, protože bychom to nestihli. A prorok řekl, proč to udělal? No víš, pane, já jsem si vybral nejlepší dobytek. Já jsem si vybral to nejlepší. Fajn, ustanovím jiného. Vyvolím si jiného. Víš, dokud ti Bůh dal dar, dokud ti Bůh dal povolání a jsi povolaný na tomto místě, drž to zuby nechty. Nedovol nikomu ničemu, aby ti to vzal. Jdi s autoritou, jdi s pánem a to tě vybuduje. Mnohokrát nebudeš souhlasit s náma, ale skloň svoji hlavu, řekni, já vím, kam jdu, vím, kam mě nese. Protože když toto uděláš, ty spoznáš srdce autority. Víš, já netoužím po pomazání, já toužím po tom srdci, co mají autority. Pomazání přijde. Pomazání přijde podle tvého charakteru. Pomazání přijde podle tvého srdce. Chceš mít velké pomazání? Musíš se hodně sklonit. Chceš mít mnoho lidí? Musíš mnoho se sklánět. Chceš mít slávu? Nikdy ji nedostaneš. Sláva tvé, sláva je Bože. Sláva patří Bohu. Nepřivlastňujme si slávu. Nepřivlastňujme si autority. Nepřivlastňujme si tituly. Titul tě nespasí. Ten, kdo tě spasí, je Ježíš. Ten kříž, který se zapíráš. Musíme se zapřít církev. Pojďme se zapřít pro tento svět. Pojďme dovolit, nech Bůh může královat. Víte, co mi Pán ukázal? Jak přichází vliv? Vliv dostaneš tedy, když sám sebe zapřeš a dovolíš duchu, aby duch skrze tebe vládl. Víš, můžeš mít tisícové církve, můžeš být nevím jaký bohatý, tak vliv nemáš. Nejsi vlivný. Tedy, když sám sebe zapřeš a duch se projde, lidi to ucítí. Lidi spoznají Pána. Ten vliv, který chodil s Ježíšem. Když žena měla krvotok a nevěděla odkud, zapřela se, řekla, doktoři mi nepomůžou, tento svět ne, já vím, že když se ho dotknu, dotýkej se ho na každý den. Když zapře sebe, ty se dovolíš dotknout se Pána a Ježíš ucítil, kdo to ze mě stáhne? Stahujte z Krista, netahejme z tohoto světa, tahejme z Boha tu plnou slávy, tahejme z něho ty největší poklady, které jsou v něm. Amen? Amen.